Mene. Dneska se půjdeme podívat do mateřské školky nedaleko Plzně, v Letkově. A vzhledem k tomu, že mám vystudovaný obor pedagogika volného času, tak si dneska vyzkouším, jaké je to být učitelem v mateřské škole. Tak. Můžu vám říkat Tomáš? Určitě. No a ukaž, co to máš. To máš na odpočítávání minuty, jo? No 10 minut musíš čekat. A hodina je, že to musíme 6x převrátit. Takže když to budeme 6x převracet, a tohle to musíme 60x. Protože hodina má 60 minut. Gavaríš parusky? Da? No a koukám, že máte skoro všichni světlý vlasy tady na školce. No, máte něco s vodou? Jo. A vy máte 3 míčky, já vám ukážu, jak se žongluje. Chcete? Musím být klidu a nespostýchej. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teďka zkusíme se třema. Tak uvidíme, jestli to půjde. Takže... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No vidíš, že to není jednoduchý. Zkus to. Já to zkusím. Taky. Yeah! Tak si stoupni a zaspívej nám něco. Šel za ním myslivec, péro na klobouku. Dobře, tak Vojta. Vojtíšku, je dobře. Dobře, že jsi s námi, teď je tu lebe, zpíváme. Má to místo mezi námi, moje jméno voláme. Sofinko, Sofinko, Sofinko. Nešahat. Se dá kreslit. Jo! Vy tady máte připravené. Tak rychle, poslední centrum, kdo tam bude první? 3, 2, 1, teď. Ty budeš dělat táta, ty budeš dělat máma, pojď sem, Marťo. Ty budeš dělat máma, jo, máma a táta, jo, takže najděte si tady toto a zkuste tam ty písmena dodat, jo. Tak počkej, já to zkusím z toho udělat nějakou žížalku. No právě, to je super. Tak a udělej tečko z toho. Máš to rozpůlený a udělej to jako táta. T. A. A. Super! Plácem si, Marťo, super! A pak, no pořádný, a pak ruce. Trošku je zelená máma, zezelenala. No super! A kdo to je, táta nebo máma? Táta! Takhle to čupkej. Čupky. Vám se líbí, že vám Tomáš čupky. Pomáhá, mamka má dlouhý vlasy. A musíš jí udělat vlasy ještě tadyhle nahoře, ne? Ne, jenom ze zadu. Aby nevypadala jako vajíčko. Tak já ti takhle dám. A zkusíš to. No. Tak a teďka nám to pračka tady vyhodila. Koukej se, já budu pračka. Koukej se, pračka. Tak a pojď to se třídit. Hele, jde dolů. Nejezdí proti směru, musíš tam. Bacha, vybouráte se. Nemůžete jezdit proti směru, paní. Vemte si každý lžičku a přineste vajíčka. Tak už jste všichni odevzdali barvičky. Krásný. A tady pod mostem se srazili. Wow! 17, 18, 19, 20, 21.
Mám je všechny. Aha, máš moc věcí v batohu. Nemáš. Super. Utíkej. Už se uvelepte do postýlky. Která se jmenovala nikoliv Letkov, ale Klukan Letkov. Tak dobrou noc. Ahoj. Ahoj. Tak mám teda ruce vytáhné jako orangután, ale musím říct, že jsme si to s dětma neskutečně užili, že celý den hraní byl fakt super. Na druhou stranu zase musím říct, že obdivuju paní učitelky, které to celé vydržely. Já jsem tam byl několik hodin, ale mám hlavu jak pátrací balón a musím říct, že teda děti byly naprosto úžasný a skvělý a opravdu ten den stál za to.